Zastavte tady, pane ministře. Zastavte, pane ministře. Není to 25 milionů. Můžeme jak to vysvětlit? Nezkačte mi to pane ministře, s dovolením, jenom tady to asi vyjasněme. Není to, je to 15% daňová úleva, kterou... z 90 milionů. Ne, pane ministře, jak přece ty úroky, jejich náklady úroky? Jsou daňově uznatelný náklad pro Agrofert. V případě, když tato transakce bude uznána za... Můžete domluvit, prosím vás. Vy mluvíte o mně, takže to není 25 milionů. Já mluvím o těchto dluhopisech. To bych začal u toho, co paní Konečná říkala, že v Evropské unii je možné všechno. To je třeba vysvětlit. Je možné všechno, na čem se dohodnou na základě smluv členské země a jejich reprezentanti v Evropském parlamentu. Jinak se nic v Evropské unii stát nemůže. Rozumíte sestavování letošního státního rozpočtu z toho ekonomického pohledu, Ludku? Já myslím, že je to ještě horší než obvykle a to je strašná diskuze, když si uvědomíme, že se tady bavíme o miliardách, které občané odvádějí do státního rozpočtu. Ten plán musí být opravdu co nejlepší a ty odchylky za předpokladu, že ekonomika se vyvíjí tak, jak je očekáváno, by měly být dramaticky a dramaticky nižší, než jsou teď. Takže vás neuspokojila ta odpověď Aleny Schillerové? Tak co čekáte? A já si myslím, že to je dobře, že bychom rodiny s dětmi měli podporovat. Já s vámi naprosto souhlasím a třeba bychom měli podporovat věcmi, které tak hezky nezní na tom Twitteru, třeba například podporou částečných úvazků.